takže čau, já vítám u nového videa. Dnes je to video můj obyčejný den o prázdninách, potřebuji vyplnit content. Basic den začal hezky jízdou do gymu a tady fotečka a video z gymu. Začali jsme benchama, tady máme jenom nějakých 90 kg na rozehrát. Další tu máme incline pressy na horní prsa, kde určitě jsem si dal vyšší váhu, než jsem potřeboval úplně. Tady máme 37,5, což už šlo trošku poznat, že mi to dělal problém. Další tu máme incline press na Smith Machinu, který hezky fungoval, hezky jsem to procítil. Mám nějakých 50 kg na pumpu, poslední série. Další tu máme hnedka, už jsme přešli na záda, lat pulldowny se širokým úchopem. Jel jsem s vyšší váhou, než normálně jezdím bez stráček, takže jsem se to snažil co nejvíc zničit, než abych jel na techniku. Pak jsme si tu jeli izolaterály a normální ziby. A poslední cvik, který jsem ten den jel, ten trénink, byl city throw, přitahy na záda. Jel jsem to s úzkým uchopem, ať zapojím co nejvíc mezi lopatky. Teď si jdu hezky 5 kiláčků z gymu doma, bude nádhera. Tam si uvaříme a budeme si dělat kuře nakrájený na plátky se zeleninou a uvidíme. Tady už jsem si vařil hezky kuřecí prsa nakrájený. Dal jsem si na oleju normálně. A udělal jsem si fakt jako fajn oběd. Chutnalo mi to, do bulku ideál, do katu taky, prostě kuře. Tady jsem si k tomu udělal ještě vajíčka. A nakonec jsem šel poklidit svýho šimla, který v tom dešťu úplně nebylo to nejpříjemnější, ale musí se to udělat vždycky. Potom jsem se šel projít se svým psem a tady už jsem si dělal protein. Basic anabolic whey protein, protože doma utrácet a jiný doma nemám. Všechno mám na Intru, všechny protein. A nakonec dne jsem si dal menší herní seanci ze Zaklínače 3, jsem si chvíli zahrál. Ta hra mě neskutečně baví a doufám, že se vám dnešní video líbilo. Není to takový úplně nejvíc originální video, ale doufám, že vás aspoň trošku pobavilo. Zatím čus.